Miloš Hubáček, Titanic. Část 19. Že má Titanic málo záchranných člunů, nebylo pro zasvěcené a odborníky žádné tajemství. Uvědomoval si to i kapitán Smith, což jasně vyplnulo z rozhovoru, který měl s Chicagským podnikatelem Glenem Marstonem, vracejícím se z Evropy do Ameriky na Olympiku jemuž v tu dobu smysl velel. Marston měl značné zkušenosti z častých cest na transatlantických parnících a proto poukazoval na nedostatečné vybavení Olympiku záchrannými čluny. Na to mu kapitán odpověděl. Kdyby tato loď narazila na ponořený vrak nebo na ledovec, který by proděravil několik vodotěsných komor, neměli bychom na palubě dostatek člunů a vorů, abychom se postarali o více než třetinu cestujících. Ani Titanic není lépe vybaven. Alexander Carlisle, čelný pracovník loděnic Harland and Wolf, který se významným způsobem podílel na konstrukci Titaniku, navrhoval, aby byl vybaven na místo 16 dřevěnými a čtyřmi skládacími čluny padesáti velkými dřevěnými záchrannými čluny, neboť nevěřil, že existuje něco jako nepotopitelná loď. Jeho návrh byl odmítnut a Karl Weiss se nyní nechal slyšet. Dokud ministerstvo obchodu a vlády dalších zemí nebudou vyžadovat, aby lodi nesly dostatek záchranných člunů, rejdaři sami takovou nadváhu neakceptují již před nějakou dobou kritizoval americký námořní expert K. K. Rowden nedostatečné vybavení nových obrovitých parníků společnosti White Star Line záchrannými šluny. V časopise The Navy napsal v zájmu zajištění bezpečnosti cestujících a posádky pro případ, že by na lodi vypukl požár nebo se ocitla v nebezpečí potopení, nám zdravý rozum říká, že je třeba tolik člunů, aby do nich bylo možno umístit všechny lidi na palubě. Roudenovo vyjádření bylo nyní s patřičným důrazem připomenuto. Jakmile vešly tyto informace ve známost, americké noviny i hned rozpoutaly ostrou protibritskou kampaň. Jestliže se ve Velké Británii ozvala tvrdá a kritická slova na adresu američanů, Nebylo to vůbec nic ve srovnání se záplavou výčitek a obvinění, kterou spojené státy nechali nyní dopadnout na hlavy Britů. Britské ministerstvo obchodu a britští rejdaři byli obvinováni z nezodpovědnosti, která zavinila největší námořní katastrofu v historii. Ještě v úterý 16. dubna se v jednom z předních večerníků objevilo prohlášení loďarského podnikatele Hugo P. Fríra, který tvrdil, kdyby byl Titanic pod dohledem vlády Spojených států, jeho majitelé by jej byli povinni vybavit nejméně 42 záchrannými čluny. Těchto 42 záchranných člunů by pojalo 2367 osob. Potíže s anglickými předpisy spočívají v tom, že jsou zastaralé a zaostávají za vývojem. Současně skupina vlivních vydavatelů v čele s Morganem Gablem z listu Pittsburgh Gazette Times začala požadovat, aby kongres Spojených států přiměl Brity k takovým opatřením, která by zajistila bezpečnost cestujících plavících se přes Atlantik na britských lodích. Již zmínění admirál George Dewey tento požadavek jasně a srozumitelně zdůvodnil, když o katastrofě Titaniku prohlásil. Nejnešťastnějším momentem této osudové záležitosti je, že většina utopených jsou američané a my američané tedy bezesporu máme určité právo do těchto záležitostí mluvit. Já upřímně doufám, že kongres věnuje pozornost otázce bezpečnosti života cestujících na palubách transatlantických parníků. Zatímco Britové a Američané na sebe vzájemně útočili a obvinovali se a noviny obou zemí propadaly hysterii, stále chyběly informace, na které čekali miliony lidí na obou stranách Atlantiku. Především přesné zprávy o zachráněných cestujících a příslušnících posádky Titaniku. Americký tisk svou žíravou kritikou postihl i Karpátii, která údajně nebyla ochotna odpovídat na dotazy, přestože už se blížila k americkým břehům a mohla navázat spojení s pobřežními radiostanicemi. Objevily se dohady o cenzuře, kterou někdo na palubě Karpátie provádí. A dokonce i zcela absurdní pověsti o tom, že radisté Kotem a Bright na místo vysílání netrpělivě očekávaných zpráv marnili čas zaznamenáváním baseballových výsledků. Kapitán Rostron však ve svých pamětech jasně vysvětluje, že Karpátia vzhledem k omezenému výkonu její radiostanice nemohla. S pobřežím komunikovat dřív než odpoledne ve středu 17. dubna. Ale již v dopoledních hodinách toho dne uveřejnili některé americké deníky zprávy, znamenající konek, konec nadějí pro všechny, kdo dosud věřili, že kromě trosečníků zachráněných Karpátií mohli katastrofu přežít i další lidé nalezení na místě neštěstí ostatními loďmi jež pluli potápějícímu se parníku na pomoc. Kapitán Olympiku J. Hedok odeslal přes radiostanici parníku Cedric New Yorkské kanceláři White Star Line prohlášení. Prosím, uveďte na pravou míru pověsti, že na Virginianu se nacházejí někteří z trostečníků Titaniku. Jsem přesvědčen, že jediný trosečníci jsou na palubě Karpátie. Brzy se ozval i Virginien a potvrdil, že připlul na místo katastrofy příliš pozdě, aby ještě mohl někoho zachránit. Stejná zpráva přišla i z parníku Perizian a jeho kapitán sděloval, že vzhledem k kladnému počasí i ti, kterým se mohlo podařit po potopení Titaniku přidržet se plovoucích trosek, museli zahynout chladem. Ve středu krátce popolední navázal z Karpáty spojení Salem, jeden z křižníků vysaných prezidentem Taftem. Radisté Kotem a Bright mohli konečně odeslat seznam zachráněných cestujících třetí třídy a seznam těch, kteří nepochybně zahynuli. Jména mrtvých zaznamenával v odpoledních hodinách na střešení Jurského Vana Makerova drapova, mrakodrapu i radista David Sarnov. Přestože byl na pokraji svých sil, od radiostanice se prakticky nevzdálel od pondělního odpoledne, kdy zachytil zprávu o potopení Titaniku, zapisoval jméno za jménem do dlouhých sloupců. Není důvod, důvodu nevěřit jeho pozdějšímu prohlášení, že mu přítal, přitom svíral srdce žal a lítos. Při komunikaci křižníku Salem z Karpátií došlo k incidentu, který jen přilil oleje do ohně nespokojenosti amerického tisku a veřejnosti s pochybnými praktikami Britů. Realista křižníku se ptal Karpátie na osud majora Archibalda Bata a naznačil, že informaci žádá osobně prezident Tav. Z Karpátie však nebylo potvrzeno ani přijetí dotazu, ani nepřišla odpověď. Důvod tohoto postupu nebyl nikdy jednoznačně vysvětlen. Je možné, že realista Karpátie dotaz vůbec nezaznamenal. Neboť sám si stěžoval jednak na zmatek, který v éteru vládl v době, kdy se loď blížila k pobřeží, a jednak, na nekompetentnost radisty Salemu. V každém případě šéf redaktoři amerických listů došli k vlastním závěru. San Francisco Examiner vyšel s palcovým titulkem Záchraná loď odmítla dotaz prezidenta Tafta. Ostatní deníky nezůstaly pozadu. Znovu přišli na přetřes domněnky, že někdo na palubě Karpátie odesílané depeše cenzuruje a následovaly spekulace o tom, proč. Podezření se začínalo soustředovat na generálního ředitele White Star Line Bruce Ismaye. O katastrofě Titaniku jednali ve středu i obě komory amerického kongresu. Ve sněmovně reprezentantů bylo spěšně předloženo k projednání pět návrhů zákonů, které měly zajistit, aby oceánské parníky byly v budoucnu vybaveny dostatečným počtem záchranných slunů. Pozornost Senátu obrátil k osudu nešťastné lodi senátor Smith, zastupující stát Michigan. Životní dráha Williama Aldena Smith se mohla sloužit za čítankový příklad kariéry chudého klapse, který se proslavil. Za důkaz možností skýtaných v Americe každému, kdo je dostatečně pracovitý, vytrvalý a schopný. William Alden Smith se narodil v roce 1859 malé vesničce ve státě Michigan. Bylo mu 12 let, když se rodina přestěhovala do města Grand Rapids, kde jeho otec získal práci v továrně na nábytek. Otec však brzy těžce onemocněl a mladý William musel odejít ze školy a začít pracovat. Zpočátku roznášel místní noviny, a po večerech doručoval telegramy společností Western, Western Union. Zanedlovo se však udělal pro sebe. Začal na ulicích v Grand Rapids prodávat pitlíky s praženou kukuřicí. Vedl si tak zdatně, že dokázal uživit celou rodinu a navíc se stal ve městě natolik populární, že když mu bylo 19, spoluobčané mu pomohli získat místo poslíčka v zákonodárném orgánu státu Michigan. To dalo Williamu Smithovi první možnost nahlédnout do fascinujícího světa politiky. V 21 letech začal studovat práva a o tři roky později byl přijat do sboru obhájců a spolu se dvěma kolegy založil vlastní advokátní kancelář. Specializoval se na problematiku spojenou s provozem železnic, a na tomto poli dosáhl pověsti vynikajícího odborníka. Současně učinil první kroky na poli, poli, na, na poli politické kariéry. V roce 1886 se stal členem Michiganského úředního výboru Republikánské strany. V roce 1894 ohlásil svoji kandidaturu do Kongresu Spojených států a v následujícím roce zasedl ve sněmovně reprezentantů jako jeden z jejich nejmladších členů. V roce 1907 byl zvolen za stát Michigan do Senátu. Menší podsaditý William Alden Smith s hřívou hustých předčasně prošedivých vlasů a silným hlubokým hlasem brzy proslul jako výtečný řečník a odvážný bojovník v politické aréně, který dokáže neústupně hájit názor, o jehož správnosti je přesvědčen. Tento postup mu během roku získal řadu přátel a obdivovatelů, ale stejně tolik zapřisáhlých nepřátel. Druhý den se již kupili na pracovním stole senátora Smise v jeho pracovně ve čtvrtém patře budovy senátu ve Washingtonu hromady novin, Jejichž první stránky pokrývaly výrazné titulky informující o zkáze největší a nejluxusnější rodina světě. Často se objevovalo jméno a fotografie bělovlasého kapitána Smithe. Senátor Smith nemohl nevzpomenout, jak před šesti roky cestoval se synem do Evropy na parníku Baltik, kterému tehdy kapitán Smith velel. Jako jeden z prominentních cestujících byl pozván ke kapitánovu stolu a se smyslem měl dlouhý rozhovor, při kterém probírali i otázku bezpečnosti velkých parníků. Kapitán jej pozval na mustek, vysvětlil mu systém elektrického uzavírání dveří ve vodotěsných přepážkách, provedl jej i se synem celou lodí a seznámil ho se vším co amerického politika zajímalo. Kapitán Smith tehdy učinil na dnešního senátora velmi dobrý dojem. Vůbec se mu nejevil jako nezodpovědný a nekompetentní velitel, což nyní řada novinových článků naznačovala. K čemu tedy ve skutečnosti došlo na obrovitém parníku uprostřed ledového oceánu, že jeho první plavba skončila takovou tragédií? Proč nebyla vzata v úvahu varování před ledovým nebezpečím? Proč došlo k takovým ztrátám na životech cestujících a posádky? Všechny tyto otázky nedopřávaly senátoru Williamu Aldenu Smithovi klid. A jak bylo u tohoto energického a tvrdohlavého muže zvykem, rozhodl se jednat a odpovědi najít. A když už se jednou senátor Smith rozhodl, pustil se do práce s plnou vervou. Netrvalo dlouho a zjistil, že prezident Spojených států 160-kilový milovník bombónů William Howard Taft, kromě starosti o osud svého přítele a poradce majora Erčího Bata, nehodlá z vlastní iniciativy v záležitosti největší rodní katastrofy v historii podnikat nic. Sněmovna reprezentantů sice urychleně začala projednávat několik všeobecných zákonů, upravujících některé aspekty námořní přepravy, ale to bylo v podstatě všech. Musel tedy zasáhnout Senát a potřebnou iniciativu se rozhodl vzít do svých rukou právě senátor William Alden Smith. Již v úterý připravil návrh rezoluce žádající zahájení formálního vyšetřování okolností katastrofy rodi Titanic. Ve středu dopoledne návrh oficiálně na zasedání Senátu předložil žádal, aby byl zřízen vyšetřovací podvýbor, který by měl mimo jiné právo předvolat k výslechu důstojníky a členy posádky Titaniku, kteří katastrofu přežili, stejně tak i funkcionáře rejdařství White Star Life. V Senátu existovaly dva stálé výbory. Do jejich kompetence mohlo vyšetřování ztráty Titaniku náležet výbor pro obchod a výbor pro zahraniční vztah. Bylo třeba rozhodnout, který z nich je vhodnější. Smith navrhl výbor pro obchod, neboť jeho agenda zahrnovala i problematiku námořní plavby a bezpečnosti na moři a doporučil, aby tímto výborem byl ustanoven vyšetřovací podvýbor. Senát jednomyslně souhlasil. Bezprostředně na to senátor Knut Nelson předseda výboru pro obchod, oznámil zřízení vyšetřovacího podvýboru. William Aldena Smithe jmenoval do jeho čela a současně jej požádal o předložení seznamu vhodných členů podvýboru. Smith uvážil nezbytné aspekty politické i nutnost zajistit odbornou kvalifikaci podvýboru a navrhl následujících šest senátorů. Jonathana Burna z Oregonu, Francis G. Nurence z Nevady, Duncana Fletchera z Floridy, Funifolda Simonse ze Severní Karolíny, předsedu Národní komise pro dopravní cesty Theodora Bartna z Ohája, a předsedu výboru pro námořní záležitosti George C. Perkinse z Kalifornie. Bylo však nutno vyřešit nejožehavější otázku. Zda bude vyšetřovacímu podvýboru poskytnuto právo předvolávat a vyslíchat, a to v případě nutnosti i pod hrozbou donucení státní mocí, občany cizího státu, v daném případě Velké Británie. Bez tohoto předpokladu nemůže pod výbor svoji úlohu splnit, neboť téměř všichni nejdůležitější svědci, to jest členové posádky a činitele rejdařství, byli Britové. O zásadní stanovisko byl požádan minister obchodu a práce, který rozhodl, že toto oprávnění vyšetřovacímu podvýboru uděleno bude. Ve svém vyjádření konstatoval, že ti, kdo odpovídají za lodi, Užívající amerických přístavů jsou z hlediska práva povinni poskytnout informace týkající se okolností, za kterých došlo ke ztrátám na životech amerických občanů. A kromě toho, veřejnost tvrdě požadovala, aby odpovědní briští činitelé podali potřebná vysvětlení. O zřízení, pravomocech a složení vyšetřovacího podvýboru bylo tedy rozhodnuto, a ve středu 17. dubna dopoledne vydal v tomto smyslu Washington oficiální zprávu. Podvýbor se měl pustit do práce hned jak do New Yorkského přístavu připoje Karpáty a Strosečníky. Došlo však k události, která Sm senátora Smise přiměla začít jednat neprodleně. Přeživší důstojníci Titaniku, nacházející se na palubě Karpátie, se chtěli, alespoň podle britských pramenů, vrátit do Anglie co so nejdříve. Potom, co přestáli, bylo jejich přání zcela přirozené a pochopitelné, zejména u těch, na které v Anglii čekali vyděšení a po záplavě protichudných zpráv už ničemu nevěřící příbuz. V New Yorku se připravoval k vyplutí parník společnosti White Star Line Cedric. Podle jízdního řádu měl opustit přístav ve čtvrtek. Nedalo se odhadnout, zda Karpátia dorazí do New Yorku před jeho odplutím. Proto důstojníci požádali Bruce Ismae o zásah. Ismae neprodleně odeslal prostřednictvím vysílačky Karpatie viceprezidentu trustu IMM S. Franklinovi do New Yorku následující vzkaz. Je vysoce žádoucí, aby se posádka Titaniku nacházející se na palubě Karpátie vrátila domů v nejbližší možné době. Navrhuji vám zdržet Cedrik tak, aby odplul v pátek během dne, pokud nevidíte nějaké důvody, které by tomu bránili. Já sám mám v úmyslu užít jej k návratu. Prosím, pošlete mne na Cedrik oblešení, včetně bod, nemám už nic svého. Prosím, odpovězte. Krátce na to odešel druhý vzkaz. Je velmi důležité, abyste pro posádku Titaniku zdržel Cedric do pátku. Odpověste. A nakonec třetí vzkaz. Pokládám za na nemoudré zdržovat posádku Titaniku do neděle. Naléhavě doporučí pozdržet Cedric, jestli to bude nezbytné, ať odpluje o půlnoci. Všechny tyto tři depeše byly podepsány jamsi, kódovaným podpisem, kterým Ismaj označoval své soukromé a osobní vzkazy. A všechny tři zachytili radiostanice amerického válečného námořnictva a s jejich textem byl ve čtvrtek od dopoledne seznámen senátor Smith. Samozřejmě vzbudili podezření, že generální ředitel White Star Lines obavy, aby nemusel před americkými úředními místy a veřejností skládat účty a zodpovídat se ze svého podílu na katastrofě nešťastné lodi, raději hodlá spolu s příslušníky posádky co nejrychleji ze Spojených států zmizet, ani na americkou půdu nevstoupit a vrátit se do Anglie. To však senátor Smith nemohl připustit. Okamžitě zatelefonoval do Bílého domu a na poledne se objednal k prezidentu Taftovi. Prezident jej ujistil, že předložení návrhu na zřízení vyšetřovacího podvýboru uvítal a učiní vše, co je v jeho pravomoci, aby vyšetřování splnilo očekávání americké i světové veřejnosti. Senátor znovu zmínil ožahavou otázku oprávnění podvýboru, předvolávat a vyslíchat britské občany. Prezident pravil, že on sám je přesvědčen, že pokud se nacházejí na území Spojených států, není o čem diskutovat a stejného názoru je i generální prokurátor, se kterým záležitost konzultoval. Prezident poznamenal, že vzhledem k okolnostem tragédie nepředpokládá, že by britská úřední místa měla nějaké námitky. Na to senátor Smith vznesl tři požadavky. Za prvé, aby jej ministr obchodu a práce Charles Nagel do kompetence jehož úřadu náležela agenda přistěhovalců, doprovázel do New Yorku a byl nápomocen při zajišťování hladkého průběhu přijetí, přijetí trosečníků z Titaniku, kteří cestovali třetí třídou. Prezident neměl námitek. Za druhé Smith žádal, aby se námořní odborník generál George Uller, který zastával funkci státního inspektora pro provoz osobních lodí, připojil k ustavenému senátnímu podvýboru a v průběhu vyšetřování mu poskytl odborné rady. Taft opět souhlasil. A za třetí jsme požadoval, aby mohl v New Yorku užít celního člunu ministerstva financí a vstoupit na palubu Karpáty je dřív než zakotví. Tímto opatřením hodla zabránit eventuálnímu úniku Bruse Ismaje před vyšetřováním. Taft ani v tomto případě neměl nábytek a slíbil mu, že ještě během dopoledne projedná vše potřebné s ministrem financí. Po rozhovoru s prezidentem se Smith vrátil do budovy Senátu a svolal první schůzku pod výboru. Seznámil členy s průběhem jednání bílem do mě a s nezbytností odebrat se do New Yorku k prvním výslechům svědků. Ukázalo se však, že ze šesti senátorů je pouze jeden, Francis Newlands, ochoten odejet. Jonathan Buren mohl Washington opustit až za několik dnů. Theodore Barton a Duncan Fletcher nemohli vzhledem k dalším služebním povinnostem odjet vůbec, a 73-letý George Perkins se omluvil pro svůj špatný zdravotní stav. Fanny Simons Simmons rozhořčeně namítl, že není důstojné senátoru Spojených států, aby křižovali zemí kvůli výslechům nějakých cizinců. Temperamentní smys reagoval ostřej a spor, v jehož pozadí byly dlouho trvající politické rozpory, vyústili v Simonsovu rezignaci na členství v podvýboru, Což Smith briskně odmítl. Nicméně ze šesti členů podvýboru nakonec získal pro cestu do New Yorku pouze jednoho. Tento drobný v uvozovkách neúspěch však nemohl senátora Smise odradit od splnění úkolu, který si přece vzal. S velkou energií se pustil do dalšího zajišťování své mise. Zavolal si šéfa pořádkové služby Senátu plukovníka Daniela Ransdella, a požádal ho, aby zařídil předvolání britských občanů, které chtěl v rámci svého vyšetřování vyslechnout do Washingtonu. Plukovník nebyl senátorovým požadavkem nějak nadšen, šlo o neobvyklý postup a nakonec jen váhavě souhlasil s tím, že dostane-li to jako příkaz, učiní, co se po něm žádá. Smith však měl obavu, že v rozhodujícím momentu plukovník zakolísá a nehodlal nic ponechat náhodně. Nejhorší bylo, že čas se krátil. Do odjezdu zvláštního vlaku už bývalo jen půl druhé hodiny. Jako na zavolanou se usmise zastavili ho starý přítel Joe Baylis. Jeden z michiganských šerifů měl ve Washingtonu nějaké jednání, zaskočil senátora pozdravit a bylo rozhodnuto. Přes všechnu, všechny šerifovy námitky, senátor okamžitě zařídil jeho jmenování Ransdorovým pomocníkem a přikázal mu, že ve 3 hodiny 30 minut odpoledne musí být u vlaku. Zmatený šerif sotva stačil odeslat domů telegram. Že byl Williamem Oldenem na několik dnů unesen. Přestože se Smith snažil cestu do New Yorku udržet v tajnosti, nepovedlo se to. A když se senátorem Newlencem, generálem Ulerem, plukovníkem Ransdalem, šerifem Baylisem a svým osobním tajemníkem dostavil na nádraží, už tam čekal houf reportérů, vykřikujících jeden dotaz přes druhý. Smith je ve stručnosti seznámil s obsahem svého rozhovoru s prezidentem Taftem a pravil. Představitelé společnosti White Star Line by měli k opatřením kongresu zaujmout otevřený a čestný postoj, pokud chtějí užívat výhod amerických přístavů a podržet si důvěru amerického lidu. Na otázku, zda hodlá Bruse i jsme zatknout, Smith odpověděl, že vyšetřovací podbývor nemá v úmyslu používat tvrdých metod, že hodlá postupovat opatrně a s rozmyslem. A hned na to se dal vlak do pohy. Ve vedlejším vagonu jel minister Charles Nagel a prezident Taft dodržel slovo, i pokud se týkalo požadovaného celního člunu. Na první zastávce byl smyslově doručen telegram, oznamující, že člun bude v New Yorku připraven. V 9 hodin 7 minut večer dorazil Smithův vlak na New Yorkské Pensylvánské nádraží. Byliž očekávám přístavními úředníky, kteří senátora informovali, že Karpátia je téměř na dohled a zakrátko vpluje do přístavu. Jak se Karpátia blížila k americkým řehům, celý národ zachvátila vlna vzrušení. Už ve středu v podvečer se loď ocitla v dosahu radiostanic na pobřeží Nové Anglie. K vysílání oficiálních stanic se připojili desítky radioamatérů a v éteru vznikl takový zmatek, že se téměř nedala zachytit jedna srozumitelná věta. Každý chtěl získat nejčastější zprávy. Hrstu v tiskový koncern ve snaze navázat z karpátií co nejdříve kontakty, ji vyslal z přístavu Newport v ústretu velký remorker Mary Scully. Na jeho palubě byl expert na semaforovou signalizaci, několik reportérů a fotografů a známý newyorský psychiatr, který měl nabídnout trosečníkům z Titaniku své služby, neboť se rozšířila pověst, že řada z nich se po přestálých útrapách nervově zroutila. A protože bylo známo, že Karpátia na většinu dotazů neodpovídá, radiostanici Mary Scully obsluhoval Jack Benz. Dne 23. ledna 1909 se v husté mlze poblíž nantacké majákové, majákové lodi srazil 15 000 tonový parník Republik rejdarství Wallstein Line, s italským parníkem Florida. Florida měla silně zdeformovanou příjď. Republic se s velkou trhlinou v trupu rychle potápěl a na jeho palubě vypukla panika. Tehdy neznámý mladík, radiotelegrafista rodě Republic Jen Bin, Jack Bins, začal vysílat volání o pomoc. Podařilo se mu navázat spojení s parníkem Baltic, který na místo srážky připlul ještě včas, aby zachránil nejen cestující a posádku republiku, ale i Floridy. Radista Bins vytrval u přístroje až do chvíle, kdy všichni lidé z potápějící se lodi byli v bezpečí a rázem se stal nejslavnějším radistou na světě s obrovskou popularitou na obou stranách Atlantiku. Pozdějiž Bins sloužil na Adriatiku, jiném parníku White Star Line, a to v době, kdy byl ještě jeho velitelem kapitán Smith. Na tomu bylo nabídnuto lákavé zaměstnání jedním z listů Herstova amerického tiskového impéria. Neodolal a ze služby Marconiho radiotelegrafické společnosti vystoupil. Jednu chvíli uvažoval, že k cestě z Anglie do Spojených států zvolí právě Titanic, který se zrovna připravoval ke své první plavě, ale protože by musel několik dnů čekat, dal přednost lodi vyplouvající dříve. Slávy Jacka Bince hodlali nyní Hrostovi noviny využít. Předpokládali, že mu Karpátia informace neodmítne. Tento záměr se nakonec nezdařil. Téměř nepropusná mlha přinutila Mary Scully k předčasnému návratu do přístavu. Opatření, která činil k příjezdu Karpátie, list The New York Times, připomínala svým rozsahem plánování velké vojenské operace. Šéf-redaktor Karvan Anda najal celé patro hotelu u přístaviště rodí Kunardova rejdarství a dal tam zavést čtyři zvláštní telefonní linky, jejichž prostřednictvím měli reportéři okamžitě hlásit do redakce vše, co se jim podaří zjistit od kohokoliv opouštějícího palubu Karpátie. Pokud by tyto linky nestačily, Byly v nedaleké budově instalovány další tři a k nim novináře odvezou připravená auta. V telefonní ústředně listu byly všechny linky kromě jedné vyhrazeny zprávám týkajícím se Titaniku. Ve odpoledne svolal vydavatel listu Arthur Greaves celou redakci i příležitostné spolupracovníky a dal jim následující instrukce. Karpáty a strosečníky z Titaniku má připlout dnes večer kolem 9. hodiny. Na telegrafické žádosti o informace neodpovídala. Agentura AP nám právě zaslala toto sdělení. Nemáme žádnou jistotu, že od Karpátie obdržíme nějaké rádiové zprávy, neboť tato loď vytrvale odmítá odpovědi na všechny dotazy. Posílám vás do přístavu 16, ačkoliv máme jen čtyři povolení ke vstupu. Muži bez povolení se budou snažit proniknout trosečníkům, posádce a cestujícím na své policejní propustky. Dělejte vše, co můžete. Najděte kapitána Karpátie Rostrona. Najděte Bruse Ismae z White Star Line. najdete každého příslušníka posádky Titaniku, ke kterému se dostanete hlavně ty čtyři důstojníky, kteří se zachránili. Musíme získat rozhovor s radiotelegrafistou Titaniku, pokud je naživu. A chceme radiotelegrafistu Karpátie. Také jsou důležité zprávy o osudech kapitána Smise, Archieho Bata a Johna Jacoba Astora. S příjezdem Karpátie měli plno starostí i další, například New Yorkský starosta a šéf policie. Už v odpoledních hodinách uzavřeli policejní kordony ulice vedoucích přístavišti, lodí Kunárdu a oblast nábřeží kde měly skarpátie vystupovat trosečníky, byla zahrazena zátarasy. Do tohoto prostoru byly soustředěny značné policejní síly, včetně jízdních policistů a detektivů v civilu. Celé město New York žilo v těchto hodinách očekáváním brzkého příjezdu lodi s několika sty trosečníky. Instituce i soukromé osoby nabízely pomoc. Irské, italské, židovské, německé a švédské přistěhovalecké společnosti nabídly ubytovací prostory. Město New York poskytlo 700 lůžek, Imka a armáda spásy další. Obchodní dům, dům Gimble dal k dočasnému užívání trosečníku k dispozici 200 míst. Celkem bylo před příjezdem Karpátie zajištěno ubytování pro více než 5000 lidí, což zdaleka přesahovalo skutečné potřeby. Každá nemocnice ve městě se připravila k přijetí těch, kteří budou potřebovat lékařskou péči, léky a potraviny, nabídl i Červený kříž. Současně přicházely peněžní příspěvky pro cestující třetí třídy, které katastrofa připravila o všechen majetek. Organizování sbírky se ujala manželka multimilionáře Vanderbilda a značnou částku schromáždila od členů New Yorkské burzy. Vincent Astor přispěl 10 000 dolarů, Andrew Carnegie 5 000, John Rockefeller 2 500 dolarů. Známá postava New Yorkského divadelního světa, George M. M. Cohen, vybral mezi svými kolegy téměř 9 000 dolarů a trosečníkům z Titaniku měl být předán i výtěžek zvláštního sobotního představení jednoho z broadwayských divadel. Přidali se i sportovci. Prezident fotbalového klubu, klubu New York Giants oznámil, že zisk z nedělního exibičního utkání půjde na stejný účel. Vedení pensylvánských železnic nabídlo, že všechny trosečníky cestující do Filadelfie a dál na západ přepraví na své náklady. Už od 6. hodiny večerní se začaly v přístavu soustředovat davy lidí. Ve stejnou dobu se u vjezdu do Neworského zálivu schromáždilo na 50 plavidel, najatých různými novinami a všechna byla přeplněna fotoreportéry, Reportér a fotograf. Na palubě velkého vlešného parníku vyplul karpátý vstříc i neworský starosta se svým doprovodem, ale začalo se prudce zhoršovat počasí. Zvedal se silný vítr, od moře přicházely vysoké vlny a chuchovalce mlhy. Za této situace se asi v 8 hodin a 30 minut vynořil ze tmy a mlhy veliký stín. Karpát. V tom okamžiku se rozezněly všechny sirény, klaxony a zvony na lodích u vjezdu do přístavu i v samotném přístavu. Karpátia zpomalila, až zastavila úplně, aby vzala na palubu lodivoda. Okamžitě ji obklopila malá plavidla s reportéry, oznamujícími velkými cedulemi, z jakých jsou novin. Všichni žádali, aby mohli vstoupit na palubu a hovořit s trosečníky. Kapitán Rostron byl ale rozhodnut, že to nepřipustí. Ve svých vzpomínkách napsal: Ohled na zachráněné musel být respektován na prvním místě. Nechat je intervjuovat tucty mladých zvídavých novinářů, dychtivých získat ty nejsenzačnější podrobnosti, by je na nejvyš rozrušilo a přimělo prožívat všechno znovu. Kapitán Rostron se však dostal do poněkud delikátní situace v souvislosti s příchodem lodivoda. I na jeho člunu se totiž nacházelo několik reportérů a lodivod volal na Rostrona, zda mohou spolu s ním na palubu. Protože to byl kapitánů starý přítel, bylo těžké mu stroze odmítnout. Rostron tedy přestíral, že mu nerozumí. Lodivod žádost opakoval, ale kapitán hrál svou hru dál. To ovšem už bylo jasné, že se vytáčí a ledivot to pochopil. Když začal vystupovat po spuštěném provazovém žebříku, reportéři se samozřejmě tlačili za ním. Třetí důstojník Karpát je rýs, který žebřík lídal, musel nejneodbitnějšího z nich dokonce uhodit, aby mu zabránil vyšplhat nahoru. Přesto všechno se jeden z reportérů přece jen na palubu je dostal. Kapitán Rostron jej dal předvést na můstek, kde mu vysvětlil, proč nedovolí, aby hovořil s trosečníky. Když dal novinář čestné slovo, že se o to nebude pokoušet, nechal jej na můstek. Později Rostron prohlásil, že tento novinář byl čestný člověk a dané slovo neporuší. Po této epizodě se Karpatie pomalu dala znovu do pohybu. Jak míjela sochu svobody, z přilého nábřeží sledovalo na deset tisíc lidí a dál u přístaviště společnosti Kunár jich bylo namačkáno více než 30 tisíc. Vřava nastala, když na horní palubě přistoupili k zábradlí první ze zachráněných cestujících Titaniku. Jakmile je reportéři na člunech, reborkérech a jachtách, které stále loď obklopovali, rozpoznali, Mou prošlehly desítky magnéziových blesků a novináři se překřikovali ve snaze upoutat jejich pozornost a přimět je, aby odpovídali na otázky. Když se uzábrali, objevila skupina příslušníků posádky Titaniku, reportéři na ně mávali 50-dolarovými bankovkami a vyzývali a aby skočili na hladinu, že je hned vyloví. Nikdo se však nedal zlákat. Schromážděné zástupy očekávali, že Karpátia zamíří k přístavišti Kunár. Překvapení všech však pokračovala zálivem nahoru k přístavišti rejdarství White Star Line a tam zastavila. tu chvíli se spustil déšť, borácel hrom a blesky křižovaly oblohu. V jejich světlech lidé na doprovodných lodích a na nábřeží viděli, že Karpáty a spouští záchranné čluny. Byly to čluny Titaniku, které pozbírala na misi katastrofy a před zakotvením je bylo třeba odstranit z paluby, aby nepřekážely manipulaci s úvaznými lany. Každý z nich nyní obsluhovali dva ze zachráněných námořníků Titaniku. Těchto třináct člunů představovalo vše, co zbylo z největší a nejdokonalnější lodi své doby. Když byl poslední člun uvázán na přístavní hrázi, Karpátia se pomalu obrátila a vrátila se tam, kde čekali desetitisícové davy. V 9 hodin 35 minut ji silná ocelová lona připoutala k molu. Po spuštění můstků začali první lidé scházet na nábřeží. Další zklamání. Nebyly to tolik vyhlížení trosečníci, ale cestující Karpát. Až když všichni z lodi odešli, objevila se na schůdcích žena, která se na první pohled lišila od dobře oblečených a upravených cestujících Karpátie. Byla prostovlasá, udělala pár kroků a zmateně se zastavila při pohledu na tisíce tváří, které se k ní obrátily. Tady už nemohlo dojít komilu palubu Karpátie, tak opouštěl první ze 705 trosečníků, kteří přežili největší námořní katastrofu všech dob. Za ní následovali v rychlém sedu další, podle toho, kterou třídou cestovali. Cestující první třídy odcházeli nejdříve. Na ně většinou čekali automobily, které je rychle odvážely z dosahu dorážejících reportérů a z obklíčení zvídavého davu. Novomanželé bishopovi odjeli do připraveného apartmá v hotelu Waldorf Astoria, kde se zdrželi jen tak dlouho, než učinili potřebné nákupy. Všechno jejich šatstvo a vybavení se totiž potopilo s Titanikem. A pak spěchali do svého nově postaveného domu v Michiganu. Po návratu bishopových do domovského města závistivci rozšířili pověst, že právě Dickinson bishop byl tím mužem který se převlékl do ženských šatů, aby se dostal do záchranného člunu. Pomlouvačná kampaň mladé manželství posléze rozvrátila a Bishopové se nakonec rozvedli. Bledé a zamlklé medlen Astorové se hned ujal její nevlastní syn, který očekával spolu s tajemníkem Johna Jacoba. Odvezli okamžitě ve velké černé limuzíně. Pak opouštěli Karpatí cestující druhé třídy Titaniku. I většina z nich byla očekávána a o ty, které nikdo nepřišel přivítat, bylo promptně postaráno. Jednou z nich byla paní O. Beckerová, která se zachránila se třemi dětmi. Předtím, než mohla odejet do rodného Ohája, jí bylo zdarma poskytnuto obytování v předním New Yorkském hotelu. Cestující třetí třídy odcházeli z Karpatie poslední. Ministr Charles Nigel instruoval přistěhovalecké úřady, aby v tomto zcela mimořádném případě upustili od obvyklých složitých a mnohdy i ponižujících procedur. Ti, na které čekali příbuzní nebo přátelé, mohli odejít hned. U ostatních sedm zvlášť určených přistěhovaleckých inspektorů vyřídilo formality přímo na palubě Karpatie a pak byli předáni do péče charitativních organizací. Jakmile se objevili první trosečníci, rychlým krokem přistoupil ke koronu policistů strážících vstup na molo senátor William Alden Smith, následován skupinou dalších pěti mužů. Prokázal se a spolu s doprovodem vystoupil na palubu Karpátie. U palubních důstojníků se informoval, kde se nachází Bruce Ismay a za okamžik již klepal na dveře kapiny rodního lékaře, přestože byly označeni upozorněním, prosím neklepat. Otevřel vysoký robustní muž, který se představil jako Philip S. Franklin, viceprezident trustu IMM. Na smyslovou žádost, aby mohl vidět Ismaje, Franky odpověděl, že generální ředitel je příliš nemocen na to, aby mohl s někým hovořit. Smith pravil, lituji, ale musím se sám přesvědčit. S těmito slovy odstrčil muže, vstoupil do kabiny, následován senátorem Newlancem a generálem Úlerem. Za půl hodiny na to, když Smith z Karpaty opouštěl, obklopil jejho v reportéru a všichni chtěli vědět, o čem s Ismajem jednal a s jakým výsledkem. Rozhovor s panem Ismajem byl velmi otevřený a zdvořilý, informovali senátor. Pan Ismaj se zítra odpoledne spolu se čtyřmi zachráněnými důstojníky Titaniku dostaví do hotelu Waldorf Astoria k výslechu před, vyšetřovací, před vyšetřovacím podvýborem. Jeden z novinářů se zeptal, a co se stane potom, pane senátore? Smith odpověděl, další postup podvýboru bude stanoven podle výsledku zítřejšího jednání. Očekáváte, že vyšetřování bude probíhat za obtížných podmínek? Zdí na další otázka. Na to senátor pravil. Neschledal jsem na straně představitelů White Star Line snahu činit nám potíže, naopak spíš ochotu nám pomoci. Poté se senátor V. A. Smith se svými průvodci odebral do hotelu Waldorf Astoria. Ještě dvěma mužům se onen večer podařilo vstoupit na palubu Karpátie. První byl tmavovlasý štíhlý Ital, Giulielmo Marconi. Jehož vynálezu vděčilo 700 trosečníků za záchranu svých životů. Druhý byl reportér listu The New York Times, Jim Spears, a dostal se na díky tomu, že její slavný vynález se představil jako svého přítele. Členové posádky je oba zavedli k, radio, k, radiotelegrafické místnosti, kde Harold Bright, mladší radista Titaniku, stále ještě s ovázanýma nohama seděl u vysílačky a odesílal na schromážděné vzkazy. Byl tak zabrán do práce, že si ani nepovšiml, že se za ním otevřely dveře a někdo vstoupil. Markony jej chvíli by ze slova sledoval, pak mu položil ruku na rameno a pravil. Teď už to chlapče snad ani nemá smysl. Bright otočil bledou a strhanou tvář s únavou zarodlýma očima. Vynález si jej uchopil za za ruku a silně mu jisky stiskl. Pane Marconi, řekl bezvýznam, bezvýrazným hlasem Bright, Philips je mrtvý, zahynul. Policistům u přístaviště se jen s největším úsilím podařilo udržovat pod kontrolou schromážděný dav. Zpočátku museli užít i tvrdých opatření. Koňmi zatlačovali dopředu se deroucí houfy a stejně rozhodně jako s muži zacházeli i s hysterickými ženami. Když scházeli z paluby Karpáty a trosečníci, ozývalo se hlasité volání vyjadřující radost těch, kteří poznávali své blízké. Jak ale minuty uplývaly, a zástup zachráněných řídnul, převládaly výkřiky zklamání a beznaděje. Mnoha čekajícím příjezd Karpátie přinesli jen tragickou jistotu, že jejich rodiny příslušníci nebo přátelé již nejsou mezi živými. Docházelo k srdcerivným scénám, zejména, když se plačící ženy marně ptali tosečníků na své bratry, snoubence, manžely a syny, a dotazování se v rozpacích obraceli a neodpovídali. Řada lidí zůstávala i poté, co poslední ze zachráněných cestujících a členů posádky Titaniku opustil přístaviště. Každého, kdo byl ochoten naslouchat, přesvědčovali, že další lidé se ještě mohli zachránit na plovoucích troskách, na ledovcích, a nebo je mohli nalézt lodi, které se dosud neozvaly. A zasvěcení neměli odvahu jim brát poslední naději, i když věděli, že je zcela nereálná. Až nad ránem se nábřeží teprve vyprázdnou.